pokud dneska zakrinžu, tohle si dám na obličej. Oh no. Co? Já jsem si to zase, kámo, vymyslel, pro boha. Jsme na Redditu Cringetopia. Všem doporučuji, kámo, cringík zaručený. Jau, kámo, počkej. Tohle se video nedopadne vůbec dobře. OK, kámo, zachránil to. Jelikož to bylo video toho nalevo, tak ten to zachránil. Au, Alek! This picture speaks a thousand words. Ta borka je těhotná a tady je Transformer. Nebo aspoň to auto vypadá jak Transformer. To mi spíš šlo do takového toho Redditu. Jinak, dámy a pánové, máme vlastní Reddit, jo. Zakládal jsem ho možná, když jsem měl v tu dobu, nevím, 500 odběratelů, takže tady je 136 lidí. Nechávám odkaz v popisu videa, určitě se tam připojte. Naházejte tam nějaký dobrý mýmy, když tam budou dobrý mýmy, když vás tam bude dost, můžeme z toho natočit video. Neříkám, že z toho bude série, nějaký druhý hashtag me, to jako zatím neplánuju, ale jedno, dvě videjka z toho udělat můžem, takže ten, kdo bude mít nejlepší mím pak z toho videa, tak mu pošlu merch, jaký si vybere z e-shopu, takže můžete, hele, snažte se, jo, snažte se, překvapte mě. To je jasný. Jako indický TikTok, tak to je něco pro mě nepochopitelného. Žlutá, oh shit, žlutý dolar, dej mi další. 60 fps cringe. Proč je vždycky zradí, ježišmarja, padá mi to tady všechno, proč je vždycky zradí indický TikTok? Jako fakt, oni mě občas vyskočí ve For You a já to prostě nechápu, ten jejich TikTok. Oh, you touch my ta-la-la. My ding ding dong. Grandma loves eggs. To je šílený, co ty lidi jako udělají pro views. Kur, ty vole, takováhle babča. Ta už by měla mít to rozum do prdě. Au, kámo, a tohle, tady mě to fakt extrémně bolí. A, kámo, já budu mít úplně červený uši. Kam se to ještě dá dát? Počkejte, jeden si musím dát na vlasy. Jo. Kámo, ne, zase indové, ne, musíme to přeskočit, jinak já tady budu mít, ty vole, steps to heaven. Pryč. It's time for your daily TikTok. To jsem si asi tak nepokrinžoval, jakože Adamka je horší. Co je? Něco divného? Tak se čau. Jo, čau. To je ten Tony, ty vole, z toho TikToku, ne? Kdyby tam nebyl ten... Kámo, vezmu si extra velký kolík na to, na toho Tonyho, ty vole. Proč? Já nejsem ty vole, proč? Co? 9 funny ways to sneak pets into the movies. Takže tohle si narveš? Co? To je od Ratata, ty vole, to je jak 5 minutes craft, what the fuck, a ta holka? Proč? A to není cringe. Vole, jakou barvu si vezmu? Sorry, tohle video nebude dlouhý, ty vole. Furry komunita.
ani dechat nemůžu. Hey loser. Co je? Show us like you. Ne, nedělej to. Já to tak nestáším, ty fuckboje na tom internetu. Musím to ukončit, chvíli, tohle se asi nedá. Cardi B, tak pojď. Co se stalo? Like I shouldn't be eating cereal, like I should be in a restaurant eating sushi. Ty vole chudinko. To je trapný moment, co? Ty vole, to se ho nechci. Why are we going through this? I don't want to see it. Ty jsi chudinka, ty vole. Čekej, au, už to nedal. Au. Aha, ty vole, je. Pane bože, kávo, kolik tady mám? S***o. Fakt, tohle to není normální. Fakt, jako Cardi. Já ti jako mi rozumím, víš co. Vlastně. Cardi. To je hrozně těžký život. Ej vole, teď bych jdeme někde v restauraci a dávat si prostě sushi. A já tady mám Cheerios. Fakt. To je tím, že prostě jako lidi nekupují ten merch, já jako nevím co. To je takhle, takhle musí být skurvený seriál je. Kurde, ale jsou fakt dobrý. Fakt dobrý, jsou jako našlápnutý, ale klikejte na reklamy, ať nemusím mít seriály z Cardi, ať ty vole, máme trošku ten lepší život. Úplně jí rozumím. Pojďme na poslední, to už s kolíkem tady nedám, ty vole, to už se omlouvám, ale to jako ne. Sorry. We have all day. Sorry, I'm really nervous. You know what? I have nothing to live for anyway. What do you mean? Life's a mess. Why is it a mess? I failed high school. I have no motivation to finish it. None of the pills about work. What do you do for a living? Borec flexí se svojí Louis Vuitton kabelkou v Auschwitzu. Kámo, tak ty jsi úplně jinde, ty vole. Ještě se víc natoč, aby to šlo vidět, ty jsi u Auschwitzu. Oši, já si myslím, že tohle je konec videa. Tohle je to jako ne, tohle je to, ty vole. Zbláznu ten kluk, zbláznu se.